zase vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude druhý video z Minecraftu, ale to první jsem nemohl vydat, protože to bylo delší než 15 minut, takže jdeme na to. Ale už tady mám víc věcí než od minula. Sice vy jste to minule neviděli, ale to je jedno video. Takhle, teď se mi to úplně ladí. A diamanty, a zatím jsem si nic neudělal, to jsem zatím nechtěl, a takovýhle, jsem si udělal postavu všechno, vypek, co, vypek, železo ještě jsem našel, ale jsem se udělal, teď bych něco udělal z toho železa a z těch diamantů. Z těch diamantů bych si určitě udělal docela dobrý damage. Diakrump. Něco diamant. A ještě něco diamantového. Ještě nějaký třeba sekérku. Jo, to se. A nechám si tyhle dva diamanty, které přesně budu potřebovat. A vy už budete vědět na co. Neenchantuji. Ty tohle. V prvním díle, nebo v druhém díle, co jsem natočil jednu let's play sérii, jsem měl celý ironový bunker. Teď je druhý díl taky, který jste tam první neviděli, tak to berte jako první díl, jo? Ale to je dobrý, konečně mám diamond 200 částky. Takže co byste s tím mohli dělat? Určitě za chvíli ukončím video. Tak to bylo dalších 15 minut a dneska téměř se to odmítá dát na YouTube. Ještě je další než 15 minut. Tak. Ne, tohle nepotřebuji to dělat. Já nevím, co už mohu dělat. Já bych si tady chtěl nastavit timeset. Já podhohu, vím se. Jak se to píše? Lomeno set home nebo lomeno home set. Ne, ani mě nefunguje prostě. No tak to je to. Co jsme mohli dělat? Já nevím, já bych si jako chtěl vyspat, protože ještě jsem nespal vůbec. Evolova, já bych ukončil za to. A to větší leží určitě. Proč takový velký? Kráva. Bacha na krávu, bacha. My vlastně potřebujeme na knížky i kůži. Protože, jedna kůže, to mi stačí bohatě. To bohatě musím sakra. Když dám do craftingu diamond, teď by se neměl ukázat tak strašně. Jo. Akorát potřebuji ten obsidian. A to ještě můžu rovnou udělat, ale ten obsidian budu. To nevím, kde najdete. To si udělám v obsidian. Víte? Obsidian. Hele, tak za 5 minut bych to ukončil. Co si můžeme tady udělat? Já nevím, co tady budeme dělat, co asi povím. Sakra, lak. Tady je krása. Zapadlo slunko, vydaj, hej, vykazný. Jupí, můžu jít spát. No. Jste magnoři.
Já jsem mu zase přemýšlel, co bych měl video udělat. Bych si vzal věci a šel bych ještě na nějakou výpravu. A nevím, asi bych šel ještě na nějakou výpravu. Tady vykopu. Pozdělám to místo. A mám ještě. No tu. No, takže si tady jdeme. A jdeme na výpravu. Na výpravu. Jdeme na výpravu. Slaguje. Slaguje. Můžu to změnit render distance. No, to se mění render distance. To vždycky. Dokázal mávat jako i když jsem mu držel. Krupáč, kabedy, krupáč, kabedy, krupáč. Asi budu natáčet 10minutový díl. To bylo asi lepší, no. O, bříza. Takhle blbá, jo. Bříza, jo, asi. Tak já bych točil 10minutovky, takže bylo za... počkejte. Za 3 minuty končíme. Jsem koukal na ordinaci. Fuj. Bych si dal kafe. Jestli jste malý a pili jste jen kafe, to napište do komentů. Já jsem malý a piju kafe furt. Lagry. Lucky Block. Já chci Lucky Blocky. Se sem dáš. Já chci mod Lucky Block. Lucky Blocks mod. Já nevím, do jaký ty verze to je. Já tady nemůžu já nemůžu jako v normálním Minecraftu pro verizáky, nemůžu přepínat jako ty, jak se to jmenuje, verze. Ale já tady nemůžu přepínat, protože vždycky vymažu všechny z toho, z obchodu. Na obchodu, kde koupil Minecraft. Vždycky to vymažu ty starý verze. A třeba bych si ho chtěl koupit. Třeba aspoň tu 12, ale by to šlo ještě. Tak to launchuje. No, takže už máme jenom 2 minuty. Takže dnes sice moc nic neudělali, ale aspoň jsme si zahráli. Já jsem neměl ten čas nahrávat. Jo, no tam se potom podívám. To má video. Jsem si tady udělal baráček. Mohl bych, jo? Jestli to bylo sakra hustý. No, ale já už. Takže já bych vás pozdravil. Mějte se krásně. Sklejte básně a čučok!